Takže vyndáme ho. Maria, to drobiček. Vyndáme si ho na tu plínku. To je špůl. Pojďte blíž, ať vidíte. Dobrý? Jo, dobrý. Tak, kouknete mu do kaťat, takže rozděláte bodíčko a podíváte se, co dělal. Hele, ty jsi šikovnej, vyčural se nám, úžasný. Takže už mu nemusíte dávat látkovou plínu do ty pempersky, protože je vyčuraný. Takže my tu mokrou plínku hodíme do toho, bez zla. Tak, teď už budeme hlídat jen to kakání. Ano, tam ten papír napíšete čárku tam do toho okýnka, že čůral. Když bude pokakaný, zvednete mu nožky nahoru, nejdřív to otřete do ty plínky, tu si tam přeložíte, pak si vezmete ubrousky a ten zadeček mu pořádně úplně dočista umejete. Když bude pokaděný odtaď potaď, tak je lepší, když ho vezmete pod kohoutek. Toho potom chytnete takhle do podpaží, ruku si podložíte pod něj, já musím dát čepici pod něj, tady máte a překulíte si ho takhle nad stolem. Jo? Všechno triko dáte nahoru, tahle ručička bude přes vaší a mezi nožky a půjdete s ním pod kohoutek, kde pustíte teplou vodu, nejdřív tam bude vaše ruka, pak ho umejete, chňapnete, dojdete zpátky, opřete zadečkem, chytíte hlavu a teprve pomaličku položíte. Jo? Vždycky, když pokládáte na zádička, musíte držet v dlani hlavičku. Jo? Tak. A pak ho utřete do ty plínky, když vám ji počůrá, pokaká, vyhodíte ji, když tam budete mít zavinovačku, ty by bylo škoda. Jo? Takže to je jenom taková rada pro vás, jinak si přebalujte, jak chcete, ale si myslím, že se vám to párkrát se vám to stane a přijdete na to, jo? Tak, teď jsem mu tam dávala čistý, jak byl u nás, takže to podložíme. Pořádně ze všech stran postříkáme, jo? Nebudete se bát to stříkat, studí to. Akorát to studí, proto on se mrská, takže hodně postříkat a dát nahoru, aby si na to nečůral, jo? Aby to neměl v kalhotkách. Zadeček namažete, stačí něčím jenom mastným, když dobře namažete, dobře se vám umeje. Když málo namažete, špatně se vám bude mejt, takže začnete. Tady rozmažete to po zadečku, můžete tím mastným máznout i toho pytlika. Tak. Hezky narovnáte ty pempersky a srovnáte nahoru. Zase, jak dobře je zaděláte, tak pošetříte další prádlo. Je to kluk a pokud mu to tady nenarovnáte, bude mokrý pod krkem. To není spocený. To bude počúraný. Tak, a aby ten pupík zůstal venku, tak takhle přehneme, aby to zůstalo venku. Jo? Tohle mu stáhneme dolů a on má dost suchou kůžičku. Koukáme. Má hodně suchou, už asi chtěl ven. Takže narovnáme a teď na nožky dáte ponožky, na ruce rukavice, to protože ty konečný jsou studenější a má dlouhý nechty. Takže nechty nestříhat až doma, ale na ruce rukavice, aby se nedrápa. Jo? Takže to si potom na něj oblíknete, nemusíte, já vám to zavolím a pak si ho stejně budete rozbalovat. Dám mu na hlavu čepici, aby mu bylo teda teplejc. Jinak ten obličejík, on je suchej, buď volejčkem, nebo indulonou, nebo bepantenem, nebo prostě něčím, čímkoliv. Můžete natřít, aby nebyl takový suchej. Jo, on má i tu hlavu, je vidět, že je opravdu takový vymáchaný. Tak ho takhle otřeme, to samé nožky, takže tady to všechno můžete pak natřít, jo? Dneska je vykoupaný, dneska už se koupat nebude až zítra, takže dneska jenom mít ho hodně zabalenýho, aby byl v teplíčku a přikládat, jak se bude vozejvat, jo? Dáte mu ty ponožky, dáte mu rukavice, když ho budete zabalovat do peřinky. Tady počítejte s tím, že bude kopat.
byste mu tu peřinu nepřitáhli takhle. Mm-hmm. Jo, to by nemohl mrskat nožkama, takže nechat mu tady vůli na ty nohy, ale zase by byl hezky přikrytej. A když budete dělat jenom na sucháč, tak tady vlastně na něj všude tahne. Mm-hmm. Jo, tady má všude díru a tomu miminku by bylo zima a on potřebuje opravdu zabalit do teplíčka. Takže to hezky, nebojte se na něj takhle. Přitáhnete, on není utažený. To je jenom, že je mu v tom teplo, jo? Takhle si to přivážete a tím pádem se vám bude úplně v pohodě brát, protože v tom drží, jo? Tak. Se nebojím ho vzít ani já. No, když drží, tak. A pokojení si ho zvednete, dáte mu něco pod bradu, takhle si ho o sebe opřete. A on vám, když ho budete mít hezky zabalenýho, tak vám v tom bude krásně držet. Tak na něj budete poklepat, to by se hezky vykrkal. Když ho bude zlobit nějaká bublina, tak on ji vyžene. Na některou stranu ji pošle, viď? Tak. Jo, takže takhle. Postýlce pak teda pokládat na bok. Tady pod ním je ten monitor. Já ho postrkám, aby neměl hlavu na tom zlomu. Takže spíš ho dát na bok. Přikryj tou peřinou, ne tak, protože to je ten, kde se uskvírá. Takže takhle hezky založit, aby se nikam nepřekulil. Zapnout monitor a spí. Tak, teď můžete zkusit kolení, zase někdo naháně. Dobrá.